No, teďka to bude zajímavý. Na to jsem zvědavý. Tuhle tu hroznou bundu si beru jenom proto, že je na tom napsáno police. A teďka, když půjdu k těm gangstrům, jestli jim to bude nápadný, že jsem oblečený v policejním. To jsem teda opravdu zvědavý. Ale řekl bych, že jim to nápadný vůbec nebude. A vemu si tohle, protože z toho si budu moct vzít pistoli, ale to mi asi nepomůže. No. Nevadí. Tak když už jsem v policejním, tak přijedu rovnou policejním autem. To má nějaký styl. Tak, ježiš, 1700 taková dálka. A hned potom si to převlíknu, ale až budu mít zase cestu, to budu chodit, asi než tu cestu budu mít. Nevím, jestli jsem to úplně vymyslel, no, ale zkusit to chci. A potom si chci nakoupit nějaký oblečení, nějaký normální. Ale teďka to bude asi tahle ta šílená cesta, tam jsem tudy. No, to tak šílený není, jenom to není vůbec vidět. Tak. Můj pruh. Tak si trochu skočím. Tady je ten... ta mise. Ale ono to zmizelo? Jak to, že ta mise zmizela? Zala. To byla jiná mise, nějaká úplně cizí. To nebylo tohleto. To je škoda. To jsem si mohl dát. A tady to chci taky prozkoumat. No. Někdy. No nic. A tak ono to asi se tam objeví. Jestli to nebylo něco náhodného, což asi nebejvají. Ty kulatý vykřičníky žlutý. To ještě daleko, ještě kilák. Úplně na druhé straně. Teď jenom kvůli tomu, že tady chci zkoušet jakou blbost, takový. Jestli má vliv v oblek, jakože nemá vliv, to je mi naprosto jasný. To bych se divil, kdyby to mělo vliv. Normálně budu hrát a nikdo se tomu nebude divit, že mám v oblek policajta. A přitom, že jsem u gangstru, to je nějak hodně policajta. To je asi policejní stanice. Ne, to neměl zatáčet. Ježiši Maria, zrovna když jsem u cíle, tak se mám ztratit policii. Kufr. Když nevidíte, že jsem od vás. Je, oni po mě jdou ještě v boje. Nemůžu střílet z auta, nemůžu, protože stejně nemám, no tady půjdu kolem policejní stanice, no to je opravdu super, no asi tak 300 policajtů po mně půjde. Mě tam tak zazmatkovali, až mě z toho ztratili, to jsou bubci. Takže když se chcete ztratit policajtů, jeďte na policejní stanici, to je nejlepší, to oni nečekají, tak z toho zblbnou, že zapomenou, koho vlastně hledali. Já to vemu konečně správně, to myslím, že mělo být tudy. Tamhle modlírna, doufám, že mě vyhodí ještě bez toho, abych musel něco dělat. Way, my boy. Uncle, you're okay. Thanks to you. Sister Jiang told me about the troubles between you and Big Smile Lee here. You must stop this fight at once. We must be united against our true enemies. Yes, of course, Uncle Po. Good. Pakmak, see to it that Wei is formally initiated. He's been a loyal foot soldier to the Sun Nanji.
It's time to make him a red paw. Je čas z něj udělat rudého draka, to je nápis policie. Is young Leon. He has been selling to schoolgirls and was ordered to stop. He switched to the 18K instead. Make an example of it. Thank you. I will. If any of your people have not been properly initiated, bring them with you. Uncle, we still need to decide who will lead us. What about you, Pockmark? You are my greatest friend. You know my wishes better than anyone. Would you not take my place? No, Uncle. I am your advisor. I cannot lead in your place. So, if not you, who then? Chu Jin Sao. He is your true nephew, your blood, Legate Zip Doyan. Who better to preserve your wishes and keep the family together? Chu Jin. Dvojitá brada, zvládneš to? Temporary chairman? Yes, uncle. I am ready and grateful for the opportunity. Pockmark, see that it is done. Zavolej Jackiemu, tak já mu teda brnknu. Setkej se s Jackiem. No, tak jsem si vyzkoušel, že si vůbec nevšimnul toho, do čeho jsem oblečený. Vylez ještě, tamhle se musíme modlit. A tamhle nějaký kufr. Takže se můžu stavit někde nějakým krámě. Jenže to je na prd, protože já si v krámě nemůžu sundat čepici třeba. Ale dá si koupit jinou. Tak. A má ještě druhá modlírna. Počká, tohle není už modlírna, tohle je soška. Tak tu teda chci. Dejte mi. Kde je? Tahle. To bylo divný, že jsem se pomodlil a furt to tam bylo. Tak. Kde je tady nejbližší hadrárna? Jedu kolem ní tady. Tak, tady bych si mohl zrovna hacknout kameru. Ježiš, tady barák plný fízlů. To je kuřecí auto. Tam hrnalo jak blázen. Hadrárna je tady na druhém rohu. Teď to pohnu přes ručku. A tamhle je hadrárna. No, moc mi to nebrzdí, no, tak to se stává. Co tady? Doufám, že jsem tady ještě nebyl. Ježíš, tady jsem byl, tady to vypadá na ty hadry. Ale je tady ženská, to tady nebyla. Ukažte. Musíš si sléknout, ano, to přesně chci. No, vidíš, že to jde. Tady jsem nebyl. Hlev? No. Tohle je hrozný. Tam by mi bylo horko. 5% sleva při nákupu vozidel. Trička s hečkem, to já jsem asi lvá. Nebo tohle bych si mohl vzít. Si koupím na chvíli něco taky jiného, že jo, tohle to třeba, protože na to nemám reputaci, co to má znamenat, nemám reputaci na džíny. 15% bonus k XPčkám u triády, to už jde. Ukažte svůj zadek, jo. To nechci. Tohle to by mohlo být dobrý, ale reputace 7 se zbláznili. Kolik já mám? 5?
bych musel chvíli závodit, no. Co to mám za papuče, pro bůh? Žlutý boty. Červený a ještě vošklivý boty. To si vemu aspoň ty žlutý teda, no. Ne, ta si to tady kupuju, ani nekoukám, jestli to má nějaký bonusy. Síla v kontaktním boji, no, dobrý, no, ale... Lepší by byly XPčka, jako XP u policie, to je dobrý, ale zase nemůžu přenést přes srdce tu hnusotu. Braille jsou úplně strašný, takže ani bonus mě nezajímá. Hodinky, ale konečně pořádně nějaký velký hodinky. Zase ty ikoze. A něco mi to i dává. 10% bonus k reputaci. Dobrý. No, vypadám konečně trochu člověčsky. Tamhle vše cíl jsem tam doběhnou, tady než se vymotám, tak to stejně bude trvat díl. Tak. Aha. V sauně se mám setkat. Jackie! Love this. What's going on, Wei? Well, you're about to become a full member of the Sun On Yi. Fuck me! Are you sure? 100%. Yeah, baby! I fucking did it, yeah! Oh, don't worry about it, my man. It'll be your turn soon. Jackie, they're making me a red pole. What? Holy shit, Wei! Holy fucking shit! Well, Jackie, the dream finally comes true. No shit. Hey, wait. Don't think I don't appreciate it. I know it wouldn't have been possible without you. No problem, Jackie. Man, you want to get a massage before we go? My treat. Come on, man. Best way to celebrate. You won't believe what these girls can do. Promluvte si s masérkou nebo s masážní sauny, odejděte. Stejně vypalujou zobák. Zostřuje smysly a ukazatel vaší reputace se zaplňuje o něco rychleji. No, dobře, no. Zaměřte ke galerii. Já zase musím číst, co tady kecají. Tak jak prodával matroš dětem, dvakrát dostal rozkaz, aby s tím přestal. To bylo zase takový anonymní keci. I think if you're funny, she'll fall for it. Same thing, isn't it? Let's get to. Tak můžu jít. Najděte galerii v galerii Junga. Hele, to je ono. Teďka se tam budu moc dostat. A udělat tu laskavost potom. Tady se mi odevře nějaký vchod určitě. Já věděl, že tady bude boj. Tohle je připravený na boj. Protože tady je ten větrák, jak jsem si všiml. Tady pak na něj můžu zavřít. Tohle to. Tak. Mlask. Já jsem to moc dobře viděl. Co to tady děláte? To je Jackie? Vydržíte Jackie, vy parchanti. Pusťte ho. Čau, teď držíte mě, Jackie, pomoc! Parchante, pust mě! Tlusťochu. Au. Já mám rád tlusťochy. Ty jsi nějaký úplně tlusťoch. Tomu dám kop s otočkou a zim to ani nehne.
prosím, ale puste mě. Jackie, kde seš, sakra? Pryč, pryč, pryč. Ne, nech mě. Kde jsi? Krucinál, pojď mi pomoct. Stej s ním crcáš, tady s tím nějakým papu. No, vidíš, jak jsem dopadl kvůli tobě. Ježíši Maria. Tamhle ještě jeden větrák. Vypadněte všichni, tady mám přehled. Ty, nebudeš utravován, zalez do větráku, tak. Já jsem tady jenom procházel do prčic. Že se mi tady pletete. Co tady ještě čumíte, vypadněte všichni. Hru, vem si to. Ty, tlustěchu, pojď sem, tomuhle neodoláš. Tak. Co tady zkoušíš, prosím tě? Tady jsem ten nůž. Já se na tebe vemu nůž, ty jsi ten extra tlustěch. Jo. Tak. Proti tomu nemá obranu a teďka ještě se mi naplnila reputace, jo. Tam bych s tebou šel. Tamhle půjdeš. Já jsem zakop. Ty jim budeš potravovat. Odporovat. No jo. On si bude dovolovat. Říkám ti, že půjdeš do té vitríny tady. Nechce. Bude, jak tě sejmu normálně. Tak pojď. Ne. Já jsem ho... No. Hajzl. Tak bouchačku, tak to už byla moc velká férovka. Proč to zahazuješ? No, mám špinavý sako. Brekenca to určitě i v autě. Asi už dokecal. To bylo na milimetry kolem toho sloupu. Se tady něco děje. Už mám umytý sako, jo, je to dobrý. A tady bude ten obřad. From today forward, your lives will be forever changed. Because today you are my brothers. We're bound to each other by blood, sworn to protect each other to the death if necessary. With our brotherhood comes duty. You will obey our leader in all things. And you will show your brothers respect always. With our brotherhood comes power. The sun on you does not die. The sun on you does not forget. It rewards its sons with wealth, status, and honor. It protects their businesses and their families. It cares for their children as if they were their own. Our brotherhood pays our enemies with pain, suffering, and death. And none suffers more than a traitor. Betray your brothers, and you will die a thousand times over, slowly, in the dark. The sun on ye and the gods themselves will burn your soul from your body and crush the ashes with our heels. There are 32 oaths. With them, you are bound together. With them, you become sun on ye. Are you ready to begin?
No nevím, no. Jako policajtovi se mi to asi moc dobře neposlouchalo, co se mnou asi udělají, až to zjistějí. Dostal jsem nový barák, houseboat. 100 litrů jsem dostal. A zkušenosti nic moc teda. Raymond, něco pro vás mám, sejdeme se za hodinu. Proč to bylo červený? Je to asi tenhle, co mě chce furt vykopnout. Pendry's very impressed. I'm not gonna lie, I'm sort of impressed too. He wants you to dig around, see what you can find on Sunny Woe, says it's a priority. I read about him. I mean, he reps entertainers, dabbles in porn with allegedly some human trafficking mixed in. Why go after him? He's not Sun On Yi. To bring down the Sun On Yi, we have to take down the people who support them, cut off their revenue sources, dismantle the network. This is how we hit him where it hurts. Sunny's revenue stream is massive, and a lot of it flows to Sun On Yi. I'll see what I can do, Raymond. By the way, you hear anything about Dog Eyes? He seems to have disappeared. Jo, sundal jsem mu ten jeho klobouček. Oh, before I forget, Jackie Ma, we're taking him in. Jackie? From what I read in your reports, he'll be a good source of info, and it won't be hard to make him talk. We'll need you to set him up no, for no, us. No, that makes no sense. He's nobody. He's a criminal, Wei. You're a cop. I hate to be a broken record, but it sounds like you're getting attached. I'm not getting attached. I'm not a fucking idiot, okay? He's part of my cover. He brought me in. He's the one who vouched for me. And now you're so high up, you don't need him. He's outlived his usefulness, so we're bringing him in. I'm taking this up with Pendro. This came from Pendro. Taking him in accomplishes nothing, and it makes my job harder. I'm not doing it. You don't have a choice, all right? It's a direct order. Yeah? Direct order? Well, that's an order you can shove directly up your ass. Konečně někdo, kdo slepě neposlouchá všechny nadřízený, nebo bose, nebo všechny, který chtějí někoho vydírat a podobně. Konečně někdo se neskloní a prostě vykašle se na to. Vždycky v těch hrách. Já jsem zlej boss a jestli chceš vidět svý přátele, tak teď uděláš tohle, tamhle to mi přineseš a budeš mi sloužit. Ten hráč vždycky jde a ano pane, já to udělám, ano, už tam běžím. Místo by ho odprásk a vyřešil to jinak. Tohle se mi líbí. Tak, boty si ale převlíknu, žlutý boty mi k tomu nějak neladějí. Já na to nemám. Lakýrky. Škoda. A tyhle už jsem nosil dlouho, tak já si vemu tyhle, se mi k tomu teda nehodí už vůbec, teda jako. Aspoň je tam bonus, no. Tak, hele, boxovací pytel. Já nemůžu boxovat. Tak, to je ten můj houseboat. Takže co se to tamhle mudlení, no. Takže můžu vrátit nefritovou sošku, zavolat Jackiemu kola zuřivosti, jo, co to je. To je tohle. Prodlice. Doprovod spojence Redux, hele. Zase za mnou hoši, nějaký nový laskavosti tady jsou. No, ještě něco bych mohl udělat. Vraťte nefritovou sošku, ta je až tady, jo. Tam nechci, to je daleko. A budu dělat tady tu laskavost. A zavoláním Jackiemu asi nic neskazím. Takže zavolám Jackiemu. Já mám červený telefon, byl vždycky modrej, ne? Aha, já jsem se... Buď mám vidiny, anebo jak jsem se stal tím bratrem, tak mi zčervenal telefon. Už nejsem pouda. O, hele, sluha s vozidlem už je tady, jak to, že tam předtím nebyl. Takže Jackiemu zavolám. You got that plan you were talking about? Yeah,
up on my place and I'll tell you all about it. Oh, bring a car, okay? Mine's in the shop. Zvedněte Jackieho, nechci. Tak. Je, jo, já jsem nemohl volat, protože já jsem měl nějakou misi rozdělanou, asi. To je ale divný, teď bych zrovna potřeboval zavolat tomu, kdo mi přiveze auto. No ale já nechci tohleto takhle, já jsem chtěl... Je, jsem to zase zmrvil, já jsem chtěl dělat to. No a prej nemůžu telefonem nic zmrvit. Vyzvedněte Jackieho, tak já si tady skočím. Tady něco bliká. Tady bylo tam modlírna. Kde to je? Tamhle. Je, to ještě tamhle na druhé straně. Neskákej důvody pro bouch. Co to tady vymýšlí? Tady si dám nějaký jídlo. Co to tady máte dobrýho? Kůře na špejli, dej to sem. To stejně kůře nebude. Tak. Co máš ty? Převážemhle, to už sem mám dojem jet. Parkoviště tímhle směrem. Dej sem tu káru nejrychlejší. Tohle. Tak a že bych se dal pomodlit, já sedu ještě pomodlit, tak to mám za sebou. Když se tam asi nedostanu. Nebo jo? Možná, že jo? Jo, dostanu, už to vidím. Jsem tam mohl dokonce i zajet. Tak, modli, modli. Dvě další pro navýšení zdraví. Tak to je hotovo. Nasednu do auta, zajedu za Jackiem, ale já jsem ho nechtěl. Nechci ho prásknout, takže nevím, co udělám. Asi budeme řešit něco jiného. Proč jako mám jezdit takhle dokola? Proč nejdu tady dozadu? Můžete mi to někdo vysvětlit? Proč nejdu tudy? Asi protože jsem měl namířeno tam tím směrem. Na most. Pěkný můstek. Tady si jedu dolů. A už jsem skoro tam 200 metrů. To je pohodička. Tak tohle už vyberu. Ježiši, zase mi to žere policejní... No takže dělám policejní misi. Nebo já nevím. Buď je zelená. Je, modlírna, sakra. Budeme kecat. I guess they'll figure it'll be easier to sell here. I hear it's good stuff. Diamonds, rubies, could be a good payday. Jo, takže já jdu dělat kšeft. Tak jo, vydělám nějaký prachy na auto aspoň. Listen, you sure you want to do this? Maybe you should take a few days off. You don't look so good. I haven't been sleeping too well. Not since that thing. Yeah? Every time I close my eyes, I see that guy. That he didn't deserve it, I guess. It's just, man, I don't know. Sometimes I wake up and I have this bad feeling. I've never had that. Řeší toho chlapa, který ho odprásk. A zachránil mi život díky tomu. Nedokecal ještě. Teď no kecal, se mi zdá. Protisměr prázdnej. To je, když se jede z Prahy. Jo, když se jede z Prahy. Jsem přemýšlel si do Prahy nebo z Prahy. Tak mi záleží, jak kdy. Tady je modlírna. A ta bude dole tamhle. Bych tam houpnul.
On je tamhle nahoře, zase tam jeli na schody, než se tam dostanu. Nic nebude, co to je? Vypadalo jako poudové, nechtěl jsem do toho nabourat. Radši jsem to vzal vozeď. Člověk blbě odbočí a už mu berou expy. Tak, tady chci nějaký pořádný kšeft, vydělat pořádný prachy. Převlíknem se, jo? No. Jsme ani nedokecali. Modlírna. No, to bude někde zatím, tam se asi neprocpu. To bych chtěl moc. Tamhle už jsou nějaký parchanti, kterým musím vyprášit kožich. Tady by měl někdo být a nikdo tady není. Já on je tamhle nahoře. Aha. Přemluvte stráže a najděte kůlnu s nářadím. Já je přemluvím pěstí do ksichtu. Tamhle jaký něco bliká, nějaký kufr nahoře. Přemluvte stráže. Taky mám asi přemlouvat, to tam mám v listudy. Co víš, že přemluvím nějak? Vy jste stráže. Tyhle jsem přemluvil. Jsem se asi nedostanu jen tak. Takže musím tady po těch nahoru přemluvit další. Já tam přeskočím přes plot a odvoz odpadu, jasně. Tady skočím do měkkýho. No, moc měkký to není teda. Vypadá, jako kdybych se měl skrčit a všechny postřílet. Garáž. Pocajem, já tě přemluvím. Hej, mluv se mnou, a to nejsi ty, tamhle. No, no mi to neběhá, pod sem. Ježíš, já už jsem moc... Maintenance, some kind of gas leak over here. Don't worry though, most likely not lethal. Okay, excuse me. Tak. Už mi to zase běhá, zajímavý. Já mu věřím, jo. Ale bych mu teda nevěřil. Demknout zámek, ale. A je, co to je? Aha. Takže musím to posunout do zeleného místa. By nemělo být těžký. No, jednoduchý. Vezměte si rozbrušovačku. Chcete říct Carboflex. Setkejte se s Jackiem.
Možná ho zajet autem. Když tady je takhle připravený, tak asi proto. Tohle už se moc nezdá. No jo. Zkrátka prostě. Kdybych si to vzal sebou, tak tady nemusím řešit takovýhle úbolovinu. Likvidujte členy 8K. 18K. To je velký rozlišení. Já vás tady rozřežu. Vždyť jsem nemohl zajet autem. Ale oni chtějí, abych je rozřezal, tak já tady naporcuju trošku. Hlavně tohohle sťocha. Čau. Naporcováno. Zkontrolujte nákladňáky. Vzal bych to od kraje, ale vezmu to třeba odsaď. Se říznou zámek. Ečko. Nevadí, že to nemám zapnutý do elektriky. Ne. Posily tlustý. Extra basťoch tam je. Si bere Jacky, takže ten ho na chvíli zdrží aspoň, když už nic jinýho. Tak teď ho seřežu doslova. Doslova jsem ho seřezal. Nebylo tady něco zajímavého, to by bylo na mapě. Tak teď asi vemu třeba ten poslední. Jak to drží pro boha, tam má držátko. Asi nic. Budu další posily, ne? Ne, nikdo. Aha, dobře. Tak co tohle? To už bude ono. Taky nic. Tak hned ta první, jo. To musí být náhodně. Přece normální člověk zkusí hned tu první dodávku. Což jsem naschvál neudělal. Ono to není nikde? Jo, aha, je. Takový malej ten. On mi unes Jackyho, nebo co? Co to má být? Ježiš, ten ještě to nadrbne. Co to je za plečku? Musím uhnout. Ne, já jsem se tam netrefil. No tak to nevím teda. Dělej, no tak. Už se blížím. Skočím mu na hlavu. Jestli k němu dojedu teda. Co to je? Proč on tu motorku zahodil? Já jsem zmáčkl přeskakování na auto. A ono... On zahodil motorku? To bylo celý? Já jsem zmáčkl špatnou klávesu, Ježíši Kriste, pane bože, to se může stát jenom mně. Já jsem zmáčkl vystoupení. Jsem si říkal, že to klávesa nějak moc po ruce, než na to přeskakování. Já aspoň už vím, že můžu... motorkou vystoupit za jízdy. Ježišmarja, nesundávejte mě, drž se. Dobrý, plus 45 za únos. To budou dobrý expy. Co teď? To mi nelíbí toho řící auto tady, zasni.
Počkejte do klenotnictví. Thanks, Way. I wouldn't be here without you, man. I know it. I'll always appreciate it. I should be doing a better job getting you back. She's not your fault. I'm, you know, thinking about a lot of things. Rethinking them, maybe. But not our friendship. The bad things that have happened, they're my responsibility. Na motorku asi nenasadne. I know that. Shit, Jack. It's okay, Way. You don't gotta say anything. We're friends, man. We're friends. Ne, autobusy krás nebudu. Já vím, že mi ho sem dáváte, abych to zkoušel. Co to je tady? Zajímavý úkaz. Tak pojedeme tímhle, no. Nastup, to je, sem už sem vejdeš. Tak, je to jenom tady za rohem. Mohl jsem to vzít sice kratší cestou, nevím, proč mi to ukazuje zase tu delší, ale... Dobře. Proč mi to ukazuje úplně tuhle tu nejdelší? Nebudu jezdit tou nejdelší cestou, já to vemu tady podle sebe. A to je tudy. Tady doprava. A zase doprava. Tady doprava. Aha, tak tady doprava ne. No, třeba taky. No. Tam snad dojdu pěšky a bude to rychlejší. Tak, tady mě asi něco přepadne a budou mi to chtít ukrást, ne? A je znám. Hele, dokončeno. U triády jako i kousek, když jsem dostal 45 plus za ukradení. A nic jiného, ani prachy. Kde jsou moje prachy? A, něco se děje. Ještě to není u konce. Já to věděl. Velká zrada. Musím si s tebou promluvit, sejdeme se v kábaru v Soho. Možná je to červený ten mobil, protože jsem se přehoupnul na stranu gangstru, že už jsem víc gangster než Polda. Spok to tady mají jídlo. Určitě něco. Bylinkový čaj, ten jsem určitě měl, ale tak já si ho dám, no. Mě zajímalo, jak došáhne tamhle na tu vrchní poličku. Redukce zranění. Hele, tamhle za rohem je zrovna ta laskavost, tak tu si ještě dám. Tam doběhnu asi pěšky, nebudu tady šašit, jo. Asi takhle trošku zmoknu. Tamhle už to vidím. Tak. No, tady napravo je modlení. To vypadá. Tak co chceš? Hey Conroy, how are you? I'm good, I'm good. We gotta do this. Conroy. Right. What is it we gotta do? Get a load of this. One of Dog Eyes' crew is trying to sell fucking catamin on our turf. I figured it'll be perfect if the cops showed up. Save us some trouble of killing them. Donuťte policisty pronásledovat vás, Ježkovi zraky. To je sice hezký. Ale jako... No, tady trošku... Stačí to pěšky, nebo... Asi ne, to nemělo být pěšky, proboha pust mě. Ale když jsem to udělal dobře, já jsem je donutil, aby mě pronásledovali. Nikdo mi neřekl, že mě nemají zatknout. Restartovat. Radši restartovat, nebo bych se objevil někde u policajtů. Doufám, že se tam neobjevím teď. Ne, dobrý.
Takže musím na to jinak. Já jim ukradnu auto. Pojďte za mnou. Haló. No, takhle se jde. Ježišmarja. Hlavně mě nevytahujte z auta. Tak, dovezu je tady na cílový místo. Oni tam něco zařídějí. Nechaj mě bejt. Zdravíte se policii. Ano, to už si vyříďte. Tam je zóna byla někde modlírna. Dobrý, to už se ztratím policii. V pohodě. Malinko reputace dostanu. 2 litry, no nic moc teda. Skoro nemělo ani. Tak jedeš nebo nejedeš, nebo co děláš? Co to máme svítilo? Co to má to znamenat? Velký filmový plakát. Nic o vás tak jasně nepoví, že jste filmový maniak, jako velký filmový plakát. Koupit. Tak já si koupím plakát. To někde vylepí. Potvrdit nákup velkého filmového plakátu pro váš byt v Aberdeenu. Proč ne? Sice domů moc nechodím, ale... Uvidím, třeba si toho někdy všimnu. Tak, co tady máme teď? Takže, tady máme nějaký další... Ale ty už tady byly minulé. Tak, co tady? Vrátit nefritovou sošku, jenže to je furt daleko, v druhém městě, nový případ, taky intenzivní péče. To je tamhle úplně taky všechno daleko. Kola zuřivosti. Co jsou to kola zuřivosti, pro Bůh? Blízká, smrt, ztracen, objížďka. Kola zuřivosti, něco hnědýho, tady. Aha, kola zuřivosti. Něco novýho, to neznám. Tak to si nechám na příště. Tak, čau.